Dobré, tak to vezmeme od začátku. Chystám rande pro nejkrásnější holku z hotelu. No, promiňte. Pardon. Aha. Potřeboval bych tvůj pomoc. Pojďme. Mohlo by se zdát, že nám ten svatební šum hraje do karet? Matí? Ale to je omyl. Hej, Vidoja! Zdráme! Pojďme, pojďme! Mám policiu! Hoď mi svíčku. Co robíš? Čeho, co robím?